Takže už jsme zase u jídla. Jo, teď. Kolik máme hodin? 18:50, no. Tak. Kostky sýra, camemberda, nebo camemberta, abych se opravil, Beard, no. Takže normálně rozmačkaný vidličkou brambory s čerstvou petrželkou, česnekem a solí, nic jiného. Dělám tyhle ty koule. A ty pak se pokusíme osmažit. Protože udělat to jako knedlíky ve vodě, to asi by nemělo ten efekt s tím rozteklým sýrem. Tak uvidíme, jak to dopadne. Matlat to jde dobře a myslím si, že to bude dobrý. Tak uvidíme. Tak se mějte zatím.